Ahoj děti, jsme na straně nadepsané G1 a pustíme se do čtvrtého cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti a opiš. Tak budete opisovat tento řádek a nejdříve se podíváme na Agátku, jakže se píše písmeno G. Tak začneme, jako kdybych chtěl psát písmeno C, ale nedovřeme to. A tady je ještě kousek takové čárky. Mhm. Takže na řádku. Začínáme pod druhou pomocnou linkou, ten nedokončený ovál, a na první pomocné lince ta čárka. Tak to. Bude možná náročnější mezery mezi písmeny dodržovat a také mezi slabikami, mezi kterými slabikami. Takže nyní píše Agátka slabiku Go. Motýl G přiletěl na kytičku dlouhé O. Za mezerou je slabika Gu. Nyní motýl G. Letí na kytičku A. Napsala slabiku G. A ještě G. Motil G. Letí na kytičku E. A potom poslední slabika bude slabika G. Tak, a ještě. Tentokrát měkké i. To je ukázka, děkujeme Agátko. No a vy se pustíte do opisování. Takže ještě jednou přečteme řádek. G, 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 g. A nyní už přerušte video, vraťte se, ještě porovnáme řešení. Máte hotovo. Jak se vám dařila písmena G? Hm, dobře. No a teďka ty slabiky. G, G, O. Máte? Dlouhé. Výborně. G, G, U. G, G, A. G, -e, G, E. G, -i, G. -i i. Tak tohle už zvládáte zcela bravurně, takže gratuluji. No a blížíme se do finále, ještě jedno cvičení na té stránce.